Sakra. Teď jsem zrovna chtěl točit. A všiml jsem si, že zase povolený šroub a mikrofon trčel směrem dolů. Nicméně vítejte u druhé epizody na DLC Shadows of Rose. Já jsem se rozhodl udělat menší změnu. A to tu, že pro Rose zakoupím ten special outfit zvaný Street Wolf. Jo. Doufám, že bude mít Chris radost, až ji v tom uvidí. No, zároveň mám teda jako trošku obavy z toho, že on to bude chápat tak, že se k němu chci přidat. Dobrý. Jsem jenom ještě zavřel dveře, tyjo. Že mám celý takový rozházený. Menší bordel na stole. Jak to, že se mi to seká? Ne, neseká, dobrý. Pěkně 68 až 75 fps, tak to má bejt. A vypadá to fakt dobře, tenhle outfit. No, Chris, ale pořád ty jeho společnosti, organizace nebo korporace, to je hrozný, tyjo. Já myslel, že když jako takhle opustí něco, tak pak už se do toho nevrátí, jo. No jo, no. On si prostě nedá pokoj s tím. Jo. On toho prostě nikdy nenechá. Pořád se bude takhle kolem nich ochomejtat. Mimochodem, naposled jsme skončili u toho, že mám najít přece ty tři masky. S tím, že až je najdu a vložím tam, kam patří, tak se sice neodemknou žádný dveře, ale dostanu to, co chci. Takže rovnou přebijem. Je vidět, že Rose to jako nemá tolik v ruce, to střílení, když se podíváte. Ten zaměřovač trvá o něco delší dobu, než se to takhle zúží, nebo nevím, teď mi vypadlo to slovo, chápete. Nicméně tyhle ty všechny místa poznávám. A taky jsem v té první epizodě chtěl říct, že jsem poznal i to místo, kam jsem přišel. Konkrétně místnost, kde jít navěšeli. A moc jako nerozumím tomu, proč na tom dokumentu, který jsem v té první epizodě čet, a bylo mi jasný, že to psal Vévoda, jo, tak mě zajímá jako, co z toho má, že jí pomáhá. A že je ještě hrdej na to, že jí může pomoct, jo. Já jsem to pochopil tak, že v té hlavní kampani jsem definitivně zabil matku Mirandu. Ona skameněla, stejně jako všichni ostatní. A tím jsem myslel, že to je u konce, jo. A s tím mutamicetem taky. Ale ono ne asi, protože... Takhle, mutamicet možná už je zprovozněn ze světa. Jo, vyhuben, nebo jak to říct. Ale... Jsou tu ještě furt lidi, ve kterých to přetrvává, já to urozumím, ale jak je to s tou matkou Mirandou, sakra? Není tomu náhodou tak, že jsem se nějak vrátil v čase? Nebo něco? Nevím, každopádně tohle. Chce to po mně klíč, dobře. Dej mi to, co pravdu zří. Jsem se tolik nesoustředil na to. Ale pamatuju si něco takovýho. Z Resident Evil 7, tam byla totiž brokovnice taky. Ale ne za nějakýma mřížema, bylo to normálně volně přístupný. Akorát s tím, že kdokoliv, kdo si tu brokovnici vzal, tak se za nima okamžitě zavřeli dveře. Jo, takže tu brokovnici jsem si mohl kdykoliv vzít, ale strašně rychle se za mnou vždycky zavřeli dveře a nikdy to nešlo stihnout. Jo, tak já už... Ne, jo, ještě si pamatuju, jak jsem to řešil. Musel jsem najít nějakou jinačí, která mohla být klidně nefunkční a prohodit to. A měl jsem kliku, že ten mechanismus to nerozeznal. Tak, to se ale vrátím zase sem. Tady nic, no. Si nemůžu zvyknout, že za Rose nemůžu prohledávat ty šuplíky a tak. Jenom 11 nábojů, já doufám, že to... Sakra.
Jo, proč je takhle rychle? Já vím, hraju na těžkou obtížnost. Ale... jasně... tohle mi hodně připomíná tu scénu z Harryho Pottera, kdy Moskomor vysával duši Siriusovi. Jo. Ono to vypadá skoro stejně. Tohle, no dobrý, nebudu si toho všímat. Tady jich víc nebyl než jeden, jo. Aspoň že to, jako já nemám tolik nábojů, aby to vystačilo na všechny. No, pákový důšky. Co s nima, jako? Kdybych je mohl použít na mlácení, no tak proč ne? Ale já si vím, já mám ušmiknout ten řetěz, který byl hnedka tadyhle. Cože, co? Over here? Tak jo, no. Co mi asi Michael chce? Kdyby se mi nepředstavil, že se jmenuje Michael, tak bych si myslel, že všechny tyhle ty nápisy píše Ethan. If you really want to help, you could back me up against those things. What? So I'm on my own? Great. Děkuju, 12 nábojů do krátké zbraně. Tak aspoň dva s tím dám. Když už nic jinýho. Jo, co jsem to chtěl, ten řetěz vlastně. Jdeme na to. Tak. Prozkoumat. Tady roste nějaká nechutná hrouda. A hrouda se náhodou nedá odstřelit, co? To by bylo plácání nábojů. Mít kudlu, to by taky neuškodilo. A pamatuju si, co je tohle za oblast. Přece to nádvoří. A? Hele, bylina. Tak jo. Ještě, že Rose může kraftit věci stejně jako Ethan. I když teď zrovna nemáme co. Materiál chybí. Core. You mean that gross lumpy thing? How am I supposed to break it? My powers. I literally came here to get rid of them. Okay, fine. But how? What am I supposed to do? What's that? Zesilovač energie, říká. No, chápu. Rose ale ani neví, jak má vlastně používat ty schopnosti. Přece ona to zjistila až teprve teď, že může něco takového dělat s tou rukou, jak to natáhla a potom vyzařovala ta energie. Teď to prostě viděla poprvé tohle. Jo, nechce se jí to používat. Je tady proto, aby se toho zbavila, rozumím. Ale... víš, to je... takovej ten případ, kdy musíš si ty schopnosti zatím ještě ponechat, protože se ti budou hodit, Rose. Jo, ty schopnosti se ti teď zatím hodí. Proto, abys odstranila všechno, co ti přijde do cesty. Se zbraněma... to taky jde, ale nechtěj vědět, co všechno to jít nastálo k tomu, aby mohl odstranit všechny čtyři lordy, plus ještě jí. Jo, kolik nábojů vystříleno a pořád to ještě nestačilo.
Mohu použít tyto předměty a kombinovat je dohromady. Byliny plus chemická kapalina, střelný prach plus... Možná je tu více předmětů, které mohu kombinovat. Pro přežití musím udělat cokoliv. Aha. Chemikálie, výborně. Sice teda ty chemikálie vypadají úplně jinak. Ta lahvička vždycky byla zelená, nikdy oranžová. Ale dobře, no. Do té výroby můžu nakouknout už od začátku tohohle DLC. Nevím, no. To je jedno. Je tu zamčeno z druhé strany a ty druhé dveře už snad budou. Jo. Vidím další. Není tu něco? Nejsem na tom zrovna dobře. Sakra, co zas? Jo, takhle. To se jenom rozprostře, já myslel, že se vynoří zase nějaký ty, proti kterým budu moc střílet zas. A tady je další. Tak to jo, no. Škoda, že jsem to nestihl. Nevím, no, co by se stalo, když bych třeba ho stihnul zabít předtím, než on zabije jí. Asi by mi nepomohla nějak. Třeba najít cestu a tak. Ne, ne. Musí mi to vystačit. Poslední už jenom. Když on se takhle kinkla, tak to prostě nejde. Jo. To mám ale kliku. Že to akorát vyšlo. No, střelný prach sice mám, ale... Nebudu k tomu mít to druhý, abych to vyrobil. No. Říkám, no. Nemám to u sebe. Takže. Teď už jsem odkázaný už jenom na to, abych utíkal. Když spatřím další. No. A to teď přesně udělám. Chemikálie, dobrý. Tohle, co to je? Jo, to je zas to, ta blbost, no to nic. To nechci. Všude mi to tady blokuje cesty, akorát. Jo. No way I'm waiting through that. Maybe I can find a way across. A kam přesně myslíš, Rose? Jako tamhle, jo? No, tak já nevím. Třeba je tady žebřík. Ale on je až tady, to je daleko. To je daleko, to nejde přeskočit. A tady? Ne, nic. Tak to zkusíme vrchem. Jo, ale je to tady připravený. Tohle asi schodí a přejde potom. No, nic složitýho. A je to. Nesmíme hnedka ve všem vidět problém, no. Jsme za vodou. A tady? Nemůžu se ani podívat skrz tohle. Škoda. Ale myslím si, že tam venku, až budu, tak to... bude i ve stejném počasí. Jako když jsem hrál za Ethana. To znamená zimní prostředí, všude sníh. Tak. Cože? To je celkem vysoko. To je zase další knížky. Co? Jo, to není živý. Mám štěstí, že to živý není. Bych teda nechtěl, aby mě tohle kouslo. To je snad jedno z nejbolestivějších kousnutí na světě od tohohle zvířete. Tak, tohle, zdá se to takový jako, když se do toho střelí, tak to praskne, ale nikdy to nejde. Tohle je to místo, kde už jsem našel odstřelovačku. A ta by se mi teď docela hodila, i když
bych to asi vůbec nevyužil na nějaký delší vzdálenosti, ale zbraň jako zbraň, ne? Dis, co to je? Varianta. Nádoba jedna, co? So, what am I supposed to do with this thing? Focus? All right. I feel different somehow. All right, let's see if this works. To už bylo ono právě. Teď se teda vrátíme na nádvoří. Uvidíme, máme tady psací stroj. Kolik je tady vůbec těch saveů? 10, jo. Zatímco v hlavní kampani jich bylo 20. Jestli to říkám správně. Nic, takže ukládáme, ale to neznamená, že zároveň budu teď vypínat natáčení. Sakra. Bylina. A kniha. Našel jsem způsob, jak dramaticky destabilizovat části sítě mutamicet zavedením rušivé síly, která zablokuje autoinduktory, jež používají ke komunikaci. Například tvrdá obalená jádra, plísní, známá jako sklerocia, se začnou rozpadat na buněčné úrovni a po takovém narušení se rozpadnou. Sklerocia se vytváří, když se mutamicet vyvíjí na nových místech a slouží jako jakýsi kotevní bod nebo opora. Často jsou spojena s místem tekuté prázdnoty, kterým se plíseň rozšířila. Když jsou autoinduktory sklerocí narušeny, začnou se rozpadat. Jakákoliv tekutá prázdnota spojená se sklerocí se také rozpadne. Zdá se, že destabilizace sklerocie vyšle signál, který naznačuje, že místo již není životaschopné pro obývání mutamicetu, což vyvolá ústup v plném rozsahu. Aha. Když jsou autoinduktory sklerocí narušeny, začnou se rozpadat, jo. Dobrý. Když jsou narušeny, začnou se rozpadat, ale jako, jakým způsobem musí být narušeny, aby se rozpadly, jo? Co se musí udělat? Ne, chemikálie. Dobrý. Beru. Soustřeď se sem. A proč zase? Znič jádra plísní. Aha. Tak to je masakr. Takže já už mám vlastně tu schopnost, kterou už vlastně teda teď od té doby, co jsem sebral tu nádobu, tak jsem byl obdarován tímhle. Jak to vůbec funguje? Držím mezerník. A dole vpravo vidím nějaký... To, ale... Jelikož mám 0 a 0, tak nemůžu nic vyslat za kouzlo. Já to chápu. Ale je dobrý, že si to můžu aspoň prohlídnout. Teďka jak to asi tak bude vypadat, až to budu moct plně používat. A jsem překvapený teda jako hodně. Něco takového jsem vůbec nečekal. Já myslel, že třeba ty schopnosti, že budu mít lepší zrak nebo něco takového, ale tohle. Nevím, jak mám tohle to mám zničit. Když ukážu. Aha. Jo, takhle. Takže to nebudu moct používat jako. Já myslel, že to bude i proti nepřátelům. Ale asi ne. Nevím teda, jsem zvědavý, no pokud ne, tak nevadí.
Mám přece zbraně, ne? I když teda 0 a 0. Jo, ježiš. Já jsem vůl. Ty dvě nuly tam jsou proto, že to ukazuje nulovej počet nábojů do té zbraně, ale já myslel, že to znamená nulovej počet těch kouzel. Ach jo. Jsem vůl. Nic jiného už tu není, jo? Ještě jsem nebyl tady u krabic. Střelný práh, jasně. Aspoň něco. Takže rovnou si nějaký udělám. 16, jo? Paráda. Nic. Jdu dál. Kouknu na mapu. Aha. Je to tady furt ještě červený, takže jsem ještě... A tady už je to modrý, takže tam už je to všechno. Jo, aha, vlastně, tady ještě. Ale to je zbytečný, ne? Jo, tak, schodí se rovnou ta váza, která je k tomu přilepená. Jak sekundárním lepidlem. To vůbec nejde odtrhnout. Tak, tady ještě něco? Ne. Tady už jsem vlastně sebral všechno. Jenom se podívám po krystalu. Ne. Ne, dobrý. Tak už jdu dál. A teď už je to všechno, co jsem tu měl sebrat, takže... Já jsem chtěl pomalu a opatrně slíst po žebříku. Ubralo mi to zdraví, no. Ale ne tolik, jako kdyby mě vysával jeden z nich. No nic, jdu dál. If I can't get around it, I need to get rid of it. Jo. A tohle? Jo, taky to zmizí. Jenom to nejde hned. Nic nezmizí okamžitě. Dobře. Co zas? Kde? Kde je? Nahoře? Ne. Jako kdyby byl... Jo. Teď jsem to chtěl říct. Jako kdyby byl za dveřma. No a tam přesně on byl. Takže... Ne! Tu byly dvě rády do hlavy a ta třetí ušla mimo. Jasně. Mě štve, že během toho, co on mě takhle drží, není možnost... Třeba, že bych rychle mačkal nějakou klávesu a odhodil ho. Jo, odhodil ho pryč. Že prostě nic takovýho nejde. Dvě vysátí a je po mně, no. Dobře. Zároveň to můžu tak trochu používat i jako světlo. Když... A, kufřík. Když se budu nacházet v nějakých tmavých místech. Tak. A co v tom bude? Akorát upgrade na zbraň, ne? Jsem to říkal. A tentokrát je to velkokapacitní zásobník. No, to se teda bude hodit, když do něj nemám co dát. Teď mám akorát jenom 14 nábojů. Je v té váze něco? Jenom nakouknu, protože se mi nechce plácat a nevidím tam nic. Jo, střílet do ní, to je zbytečnost. A nebo možná je to schválně nastavený tak, že když tam nakouknu, tak z mý strany uvidím, že tam není nic, ale potom, když to přeseknu nebo rozstřelím, tak už z toho něco vypadne, ne? Mě tak napadlo. A nevím proč. Tak jako ve starých hrách se mi občas něco takového stávalo. Jo, ale tam to nebylo tak, že by to bylo nastavený záměrně, ale že to spíš byla chyba hry. Že s tím tvůrci nepočítali. Ale v dnešních hrách tvůrci musí počítat se vším. Tak, jedna rána. Tomuhle to bude trošku díl trvat, než ke mně dojde. Což je aspoň jediná moje výhoda. Škoda, že on to jako... Vždyť jsem byl daleko od něj.
A ještě k tomu mě chytil ze zadu. A je to 13 kulek. Myslím si, že šetřím, co nejvíc to jde. Přicházím o životy takhle, no. Akorát, mě to pustí. Ten zvuk to bude vydávat jenom vždycky tehdy, když do toho šlápnu, jo. Chápu. Ale teď mi to nedovolí nikam jinam jít. Nebo je tady... Jo. Aha. Já to často hledám... Co je? Kde se... Já to často hledám někde na zemi, ty jádra. Tak jako ono v hlavní kampani, to ta plíseň vypadala jinak. A hlavně bylo to celý černý. Občas vypadá spíš jako krev. Nic, posádko. Jsem tu zpátky. Jsem byl jenom vyrušen. Kde jsem to skončil? Jo. Používání chybického roztoku. Jasně. Takže co tady? Seberu ten kufřík, znova zásobník. To není jako zrovna věc, která by se mi hodila. Jo, prodloužený zásobník. Jako lepší než nic, jo, jasně, ale... Náboje by byly lepší třeba. Když by jich tam bylo aspoň 20, no tak by to pro mě bylo lepší než ten zásobník teď. Protože... S tímhle, s tím tady já toho... Tolik nezmůžu. Tak otevřeme dveře. A jdeme do tady té místnosti, ve který jsem zafailoval už tak nejmín dvakrát. Tak jo. Já přesně ani nevím, no, kolikrát, protože to radši ani nechci vědět. Ale beru zase v potaz to, že hraju na tu těžkou obtížnost. Teď doufám, že mě nechytne. Jo. Ne, přibližuj se. Je blbý, jak hraju takhle v té třetí osobě. Jo, ono to... Kdyby to bylo v té první, tak... Tak vím přesně, jak daleko ode mě jsou, ale... Takhle. Je to takový jiný. Nahoře? Nic? Tohle? Jo. Jenom to teda z boku vypadá úplně jinak, teda. Teda jako ne úplně jinak, ale... Nejde to tak poznat, jsem chtěl říct. Tak, co dál? Další přijde. Tak jo. A sakra dva, tak to už mi nevystačí. Nevystačí asi. Další rána? To vypadá, že vždycky stihnu vystřelit tak jednou. Ne, tudy. Vždycky jenom tak jednou, dvakrát a zase musím utíkat. Oni jsou hrozně rychlí. A viděl jsem, pustil jsem si video z DLCčka. Někdo, kdo ze zahraničí natáčel tohle. A všimnul jsem si, že na té lehké obtížnosti tam chodí o dost víc pomalu. Než tady. Takže... To prostě není založený tak, že mám třeba jenom o dost víc nízký počet životů než normálně. Je to znát, no. S jedním nábojem. Tak, co tady? Jak jsme na tom s mapou? No, knihovna ještě není úplně vybraná. A já nevím vůbec. Že by se tady ještě něco nacházelo. Odstraním teda tohle. A až to udělám, tak nenajdu nic, si myslím. Možná pod tím na zemi. Ne. Tak to nevím, k čemu bylo dobrý. Já bych tohle ani neodstraňoval, protože mi to tam vůbec nepřekáželo. No, aspoň chemikálie tu jsou. A teď už je to komplet vybraný, tak jo, jdu dál. A když změním patro, uvidím to, co je na půdě.
A když dám první patro, tak jasně, uvidím už i to nádvoří. To je paráda. A rovnou i ty vykřičníky tady. Hm. Tak jako to bylo v hlavní kampani. Dobře. Jsem si to jenom takhle chtěl ověřit. Teď když půjdu sem... Ne. Vlastně nevím, co je tady za těma dveřma. Podle toho, jak jsou červený, tak to znamená, že jsem je ještě neotevřel. A já si nejsem jistý, jestli jsem to zkoušel. No. Kdyby mě totiž nikdo nevyrušil při natáčení, tak bych si to pamatoval. Tak to zkusím ještě, no. Ještě něco tady? Ne? Tak zepředu? Hm, to je divný. Nikde to není. Dobře no, tak asi nemůžu odstraňovat úplně všechny. Každopádně tady je zamčeno z druhé strany, dobře no. Takže stejně budu muset jít tam. A nebo půjdu vlastně k tomu nádvoří, když už mám to, co potřebuju. Zase nějaký kroky. Těžký dupání. Získej bronzovou masku. No zrovna to mám v plánu teď. Tady nic. Nezbavím se toho, dobře. Tak třeba se toho zbavím až zvenku. Dělám tohle. Trčí tam nějaká klec, takže to si určitě beru. Jsem docela často nacházel tyhle klece. Tak. A jdeme na to. Tady to někde bylo, jo. Socha spadne i s tou maskou, že jo? Jasně. Dobře. No ale to máme jenom jednu. Teprve teď. Pořád je to ještě červený. A i ta jídelna. Jasně, tak jako stejně já tudyhle budu procházet víckrát, takže si určitě seberu potom někdy. Tohle nevyskočím, dobře. A co je vůbec tohleto uprostřed? Jo, počkat, já si nemůžu zvyknout, nebo monokulární klíč to tady chce. Jo, no tak nic takového u sebe nemám. Vůbec. A jsem si nemohl to jako vzpomenout, že to, když chci přesouvat tu mapu, jenom s tím posouvat, tak se to dělá kolečkem na myši a ne kliknutím. Takže o tohle šlo. Nicméně kouknu se ještě po tomhle, jestli to jde taky použít, nebo ne. Jasně, taky, je to tu. Náboje do krátký zbraně. Takže jo. Já si nějak nevím rady jak dál. Tady už to po mně chce nějaký klíče. V životě jsem tohle co nečet, tenhle název. Asi ty klíče budou vypadat úplně jinak, než když je nacházel Ethan. Proč? Co by se mělo dít? Everything. None of this was supposed to happen. No. The reason I came here hasn't changed. I need that crystal. Thank you. Díky. Tohle vyřešíme později. Já si to jdu teď uložit a abych právě že stihnul dneska vydat dvě videa, takže já ten render těch videí nemám úplně nejrychlejší. Tak ono
renderuju teďka v jinakším formátu než předtím, takže to už nějak nejde tak rychle, no. Dobře. Našel jsem jednu masku, vlastně jsem ji tam mohl dát. Třeba jsem... Jo, počkat. Ona se tam už dala sama, jo. Ne, co to je za blbost, dítí mám v inventáři. A tahle... Ne, poč... Já jsem blbej. Ty masky patří sem, tady na tyhle postavy, a ne tam nahoru. Tohle? Ne. Tak zkusíme tu další. Jo, sem to patří. Rovnou z toho i nějaký modrý plamen vychází. Tak fajn. Vím, jak moc záleží na tom krystalu. Proto jsem tu. A zdá se, že Rose si to nerozmyslí. Nebude chtít odejít. Ani... Možná ani v případě, že tady bude čím dál tím víc těch netvorů. A... To jí asi neodradí. No, nic takovýho. On tady asi nebude ani žádnej boss fight, si myslím. Všechny už jsem vyzabíjel. Budu rád, když napíšete koment, dáte like, podpoříte kanál a uslyšíme se zase příště. Takže zase zdar.